Zdraví diváci u dalšího videa z Londýna. Tentokrát se nebudeme zaměřovat na nějaký obchod, jako na konci tam budou nějaké věci z mrchu, co by vás mohlo zajímat, ale není to tady u tohle videa tak podstatný, jelikož se podíváme do muzea Madame Tussaud, což je voskové muzeum, jedno nejprofláklejších muzeí voskových figurín v Londýně. Tenhle ten řetězec je rozšířený po celém světě. U nás má též zastoupení, ale absolutně minimální a je to úplný prdlajs v porovnání s tímhle s tím. A já ho navštívu pokaždý, když tam jedu do Londýna. Proč? Proč tam chodím? Si řeknete, muzeum voskových figurín, co je na tom zajímavého? To jsem viděl hromadu v Praze. Nebo v České republice, kde pak? Tohle je úplně něco jiného a já vám řeknu proč. Protože v tohleto muzeu voskových figurín najdete opravdu zajímavé kousky. Ať už se jedná o postavy ze Star Wars, kde máte celé scenérie, či interaktivní pasáže, kde například procházíte lodí z Vetřelce, nebo tam máte hororový úsek, a nebo tam máte postavy z Avengers a máte tam ještě navíc 4D představení. Je to prakticky úplně jiný level a navíc se s těma voskovýma figurínama můžete fakt fotit a ten styl, jakým jsou ty figuríny udělaný, je úplně též na jiné úrovni. Takže pokud jste fanoušci Star Wars, Marvelu nebo jiných fandomů, tak tam určitě zamište, protože nebudete zklamáni a jdeme na to. Takže takhle to vypadá venku. Když stojíte před muzeem, doporučuji, když do něj vcházíte, nebo než tam do něj vejdete, si udělat rezervaci online, ať nečekáte žádné fronty a máte tam krásně volný přístup. A potom prostě takhle vylezete nahoru a první, co uvidíte, když vyjedete výtahem, je vlastně tahleta pasáž, kde je jakoby udílení Oscarů. Takže tam máte samé profláknuté filmové hvězdy. Muzeum Madame Tussaud se obměňuje, takže ty sochy se též obměňují, takže to, co vidíte třeba teďko, tak tam příště nebude. Máte například Angeliku Jolie, předtím jste tam měli Cumberbatche, který hrál třeba Doctora Strange. A ještě bych možná dodal, a tady máte Boyegu, že tady na tom videu neuvidíte všechny pasáže, které jsou v tomto muzeu, protože jich je opravdu hodně. Je tam třeba sportovní pasáž, je tam pasáž, kde máte různé prezidenty a postavy historické. Tak tyhle, co tu říkám, tak ty tady nejsou. Tím pádem tam neuvidíte ani královnu, královskou rodinu. Nepřišlo mi to tak zajímavý, chápu, že někomu to zajímavý přišlo, ale já jsem se na to snažil sestřelat už takovéto video dlouhý. No a tady máme tu pasáž s Alienem, kterou jsem zažil poprvé. Je to ta přímo z Alien Covenant, což OK, ale stejně to mělo parádní feeling a pokud jste fanoušci ve střelce, tak si to užijete. Mohli jste tady vidět toho zlobivého androida, Davida. A teď vlastně tam už cházíte do té pasáže. Pokud jste slabší povahy, tak tohle ty hororové pasáže vždy můžete přejít, jo? Nemusíte tím procházet dál v tom muzeu. Ale vidíte tu strašně superovou chodbu, která tady je, přesně jak vystřiženou z filmu, tak do toho jdete a jde se na věc. Omlouvám se za kvalitu videa, která bude následovat, protože později ty pasáže byly už hodně tmavý a mě tam prostě kamera na mém mobilu nestačila, takže to se stříhané společně s mobilu Cherry, která měla v tomhle, na tohle co lepší kameru, co se týče iPhoneu. Tak teď vidíte, že už se nějaký alieni vyklubali, máte tam i takhle jakoby stylizované, že tam ty záběry přímo takový natočený, třeba na těle těch dveřích, jakože se tam něco děje. Prostě ten feel hororový je opravdu suprový. Přemýšlím, že tohle video pak ještě vypustím zvlášť s původním zvukem, abyste měli ten feel, co jsme tam měli my. Takže možná uvidíte pak samotný sestřih na mém kanále pouze z této atrakce, z toho Aliena. A tamhle vidíte už malýho Neo Aliena, nebo jak se tyhle si jmenovali, který uprchl a schovává se tam v šachtě. Tak, to je takový double průstřih na video a tady teď vidíte týpečka, teď už kamerou ujedu, oni ho tam pak zabijou, vycákne tam krev. No a pak jste šli sem a ty jste viděli ty vejce, to už je záběr z modulu Cherry, jak vidíte, tak je to jiný formát. Alieni vejce, které už byly vyklubaný některý a vedle nich ležela vlastně postava, která už měla na sobě facehuggera.
Je to hodně tmavý, já doufám, že tam to něco uvidíte. No a pak už se šlo na věc, pak už jste tam mohli vidět prvního vetřelce, který tam takhle coural, byl tam skrytý nahoře, na střeše, takhle tam koukal a byl animatronický, jak vidíte, hejbe trošku hlavou a syčel a bylo to pěkně creepy, ještě s tím malým osvětlením, takže pokud to nečekáte, tak se můžete slušně leknout, ale vypadá fakt dobře. A až se dokoucháte vetřelcem, tak se pokračuje ještě dál. A dál jsme tam potom měli takovouhle sbírku Davidových ptákovin, ale za tou sbírkou už tady čekal pořádný kus vetřelce v celé své kráse, tam už stál opravdu celý. Teď si nejsem jistý, jestli byl animatronický, myslím, že ne, ale fakt pěkně mi bliklo to světlo a šel z něj respekt, opravdu parádní figurína aliena. Tak, tady ještě pár dalších záběrů a tady jsem dokonce s ním já. Tak a jdeme dál. Téhle pasáži měli jste tam, pokud jste fanoušci Monsterverse, tak jste tady měli nějaké věci ze Skull Islandu od Konga. Takže vlastně Skull Island, bambusové to stromy a nějaká výbava monarchu. Mrk mrk pro ty, co viděli aktuální seriál. A potom tady nahoře se ještě dostane. Tady máte Bruce Willis, asi nevěděli kam ho dát, protože samozřejmě ten v Monsterverse nebyl. Takže prostě stojí v Monarchu Bruce Willis, ale tady nahoře byl vidět krásně tenhle ten obří pavouk, který byl ve Skull Islandu, který byl suprovej. Ale nějakou postavu z Monsterverse tady přeci jenom máme, opět ze Skull Islandu, tady máme týpečka, kterého stvárnil Hiddleston, který hral Lokiho, a pak tady máte obří hlavu Konga, která tady vykukuje z toho pralesa a je animatronická, hejbu se mu očiská. Myslím, že vydávají nějaký zvuky a hejbe tlamou. Vypadá to pěkně. No a pak tady máte ještě další postavy na focení jako Charlieho Chaplina a Sherlocka Holmesa v podání Roberta Downeyho Juniora, takže pokud chcete fotku s Downeym, tak ten je tady taky. E.T.ho a celou skvadru Jamesu Bondu. Takže pro fanoušky Jamesa Bonda též něco. No a z druhé strany stojí Terminator, z druhé strany bambusového lesa, protože Arnie nesmí nikde chybět. Stejně tak jako nikde nesmí chybět Shrek. Taková pohádková sekce se Shrekem, ale fakt jenom malinká, je tam i perníček, protože hned vedle Shreka je tady samotný světoznámý režisér Steven Spielberg, kde vlastně nad ním pozuje tlapa dinosaura, protože natočil Jurský park. Tak, tohle je další taková trošku creepy sekce klasických hororů, kde máte vlastně Hitchcocka a jeho díla a potom vám tady rovnou ukážu další hororovou sekci, kterou jste museli procházet, pokud jste nechtěli. Ale pokud jste chtěli a vlezli jste tam, tak to bylo správně creepy, protože jste tam viděli jakoby záběry reálných vrahů, vlastně z historie. A tady třeba tenhle ten týpek, vypadalo to brutálně, prostě krev, a on tam prostě máčel, tuším, že v kyselině své oběti, tam normálně tam namáčel dosud, to tam bylo vidět, už tady na videu to není. Pak jste vlezli také do věznice, kde jste viděli vlastně takový ty světoznámý vrahy zavřený, což bylo hodně creepy, opět to bylo doprovázený různými videi a interaktivními věcmi, co tam pak uvidíte, nějaký ptáčci, zpěváčci. Nebyly samozřejmě realistický, ty nebyly reální. Tam chudáci chcípli asi. Tak, tady za chvilku vidíte to jedno video? Tam typka oběsili. Prostě loup a už vysí parchant. A potom jste tam měli čekat rozparovače, což bylo to, tady to už začíná, což bylo taky hustý. Tam jste viděli, tam to bylo takový taky interaktivní, jste tam viděli takový stín, který jako bodal nožem a pak vlastně bylo takové, jakoby se to zetmělo
a na vás tam jakoby vás podsákala krev, samozřejmě to byla krev, byla to nějaká voda, ale bylo to opravdu nepříjemný, pokud jste to nečekali. Bylo to fakt creepy, fakt atmosféra opravdu parádní. Takže pokud se rádi bojíte, tak tohle to doporučuji. Rozhodně je to lepší, než nějaký strašidelný hrady na Matějský. Má to nějaký trošku styl a úroveň. Tak. Tady máme hudební část. Tady, pokud jste fanoušci hudby, zpěváků, tak si přijdete na své, můžete vidět Lady Gagu, a prakticky všemožný hudebníky, ať už žijící nebo již zesnulí, prostě takový ty nejprofláklejší jména, takže se to tady obměňuje. Ale myslím si, jako, že též velice povedené. Asi k tomu nemám nic moc co říct. To je Echeran. Mr. Pokémonu. Spíš se tady porozvíněte sami, co uvidíte. Tak, tohle typečka taky známe. Tak, tady máme Bowieho. David Bowie. A jedeme dál. Musím říct, že to fakt bylo problém kolikrát natáčet, protože s těma figurínama se furt někdo fotil. Takže najít tam občas volné místo, ještě když jste limitovaný časem. Ne, že byste byli limitovaný časem, že by vás vyháněli, ale prostě měli jsme toho celkem dost na projití v tom Londýně. Tady už začíná Marvel Hero část, máte tady Nika Furyho, máte tady Hulka. Trošku mě mrzelo, že tady ty figuríny taky obměňujou, což podle mě je zbytečný, protože tady by těch figurín se hodilo v této části daleko víc. A z minula, co jsem tady byl, tak chyběl Wolverine a chyběl Hawkeye, což mě mrzelo, protože třeba ten Hawkeye byl hodně povedený. A opět máte tady animovaný obrazovky, kde vám představují jednotlivý hrdiny. A vlastně celá tato sekce hrdinů, superhrdinů, vás vede potom do toho 4D představení, který se též obměňuje. Byl tam jiný příběh, než když jsem to viděl poprvé, což je fajn. Ale je to v dnešní době 4Dčka, když už jste zvyklí na filmy u nás, tak už to není takový wow, jako to bývalo dřív. Například tady Captain Marvel byla nová, tu jsem tam nezažil předtím. Stejně tak, jak po tom, co uvidíte Black Panther, ten byl též nový. Že tyhle ty dvě postavy tam byly přidané asi na úkor Wolverina a Hawkeye, bych řekl, což je škoda. Jsem pro, aby tam byli všichni, ale co se dá dělat. Tak, tady vidíte nějakou sbírku trofejí a normálně tam rajtoval i Ant-Man, to bylo celkem vtipný, to byl jakoby samozřejmě vložený digitálně na obrazovce. Tak když jste vylezli nahoru po schodech, tak jste viděli už vlastně předek Hulka a mohli jste se tam s nimi fotit, a tady je ten samotný Black Panther, který takhle krásně v té tmě svítil, vypadalo to cool. Tak. Mohli jste si tam ještě koupit nějaké sběratelské mince, byl tam myslím taky malý shopík se suvenýry, ale nic nějak převratného. Ale můžete si všimnout, že celkově ten design v tom muzeu voskových figurín, těch místností a tak dále, je fakt strašně cool. Tady jste měli figurínu Kapitána Ameriky z prvního filmu a Ironmana, ale bez hlavy Tonyho Starka, jenom jako zbroj jeho. Tak a tady jdeme do další mé oblíbené sekce, nebudu říkat do jaké, to snad už poznáte tady podle rekvizit, podle vlastně toho prostředí, kudy procházíme. Ano, je to Star Wars. A Star Wars opravdu v sekci miluji, protože to fakt je vymazlený, to se jim povedlo, jak vidíte, prostě ty
to prostředí je naprosto super a vlastně první, co vidíte, když sejdete po schodech, je tady Duel of Fates z první epizody, kde bojuje Obi-Wan a Qui-Gon proti Darth Maulovi tady u těch reaktorů na Naboo a vypadá to strašně cool, samozřejmě se s ním můžete vyfotit. Jsou tady zachycení v této nezapomenutelné ikonické póze. A hned potom následuje další záběr ze třetí epizody z Mustafaru, vlastně přerod samotného Anakina Darth Vadera, kde zanechal poslední své zbytky lidskosti. A máme tady Hanna Sola a jeho ikonickou scénu v kantýně, kde je rozcepený a kde sejmul Greeda. A nesmí samozřejmě chybět ani projížďka ve Falconu, kde když zmáčete červený čudlík, tak skočíte do hyperprostoru s Chewiem. A stormíci, samozřejmě stormtroopeři, zde jsou též. Potom tady máte scénéry na Dagobah s mistrem Jodou. Kdo si nechce sejít na kládu u Jody a vyfotit se s ním. A stejně tak památnou scénu z epizody 5, kdy Vader říká Luke, se tvůj otec. Kde se můžete naproti stopnout tomu sloupu a vyfotit se s Darth Vaderem, který po vás takhle šahá rukou. Mimochodem, až potom jsem zjistil, že do Madame Tussauds můžete chodit v kostýmech, takže myslím, že v dobrých kostýmech by tam byly skvělé fotky. A ano, Jabův palác, nechybí Jabův palác s Jabem Hattem, Kovakianskou opičí ještěrkou a princeznou Leou. Stejně tak nechybí v Jabově paláci ani ikoničtí droidi R2-D2 a C-3PO. Takže i s těmhle týpečkama se zde můžete vyfotit. A finální duel z epizody 6, Luke Skywalker versus Darth Vader, a z křesla sleduje samotný císař Palpatine. Takže pokud chcete fotku s Palpim, máte možnost. A tohle je nově přidaná scéna z Jakku, s Rey a s BB-em z epizody 7. Mimochodem též opravdu fakt pěkně udělaný, ten background a všechno. Takže zde by taky byly super fotky. A pak tady máme, když to celý projdete, až do konce Madame Tussauds, tak tady máte potom sekci s merchem, takže trička, nějaké asi knížky a tak dále. Jako upřímně, po tom, co jsem prošel ty obchody, které jste mohli vidět tady na mém kanále, tak tohle to fakt bylo minimum, který už mě nějak neoslnilo, protože jsem viděl daleko zajímavější věci v Londýně. Ale třeba některý lidi něco tady zaujme, nebo pokud nikam dál se nechystáte, tak je to taková dobrá možnost si koupit něco na památku, že ano, jak vidíte. Avengers, nějaký Star Wars a pak takový Oscaři, pokud si chcete koupit nějakého Oscara domů. Takže milí diváci, to by bylo moje video z návštěvy Muzea voskových figurín Muzea Madame Tussauds. Doufám, že jsem vás třeba inspiroval k jeho návštěvě, že vás to třeba více chytlo, nebo jste vám to vzbudilo víc zájem o tuhletu věc, protože jste si třeba předtím říkali, co bych tam dělal v Muzeu boskových figurín, tam to není nic pro mě, a teďko najednou vidíte, no jo, to by mohlo být celkem cool, mohl bych si tam vzít třeba i můj nějaký cosplay a udělat si tam fotky, nebo bych si mohl prostě fotit s nějakýma mýma oblíbenýma postavama. A ještě když vám říkám, obměňuje se to tam a přidávají se tam věci, tak myslím si, že to minimálně za jednu návštěvu stojí, protože budete mít fakt skvělý zážitky. Takže pro dnešek je to ode mě vše, doufám, že jste si to video užili a uvidíme se někdy příště.